Dámy a pánové, naše dnešní prezentace bude zaměřená na formování vztahu přírodě jako jedné ze základních oblastí environmentální výchovy. Pojďme se podívat na to, co je cílem přednášky. Tak myslím, že by nám měla pomoct porovnat jednotlivé přístupy, které se soustředí pro rozvíjení vztahu přírodě. A možná, že by nám mohla pomoct třeba i vlastní volbě, který z těch přístupů je vám osobně nejbližší, jak kterým jste se případně chtěli v praxi věnovat. Druhý cíl směřuje k schopnosti vlastně pojmenovat, identifikovat při pohledu na konkrétní programy environmentální výchovy, které usilují o posilování vztahu k přírodě, které z nich používají postupy, které můžeme považovat za vhodné, za účinné a naopak ty, které jsou třeba z různých důvodů problematické nebo méně účinné. No a třetí cíl samozřejmě směřuje do praxe, ať už se budete environmentální výchovou zabývat v jakémkoliv prostředí, tak bude skvělé, pokud vám přednáška pomůže se v praxi vyhnout těm postupům, které jsou riskantnější a naopak třeba využívat ty, které můžeme považovat za ověřenější a za účinnější. A několik otázek na zamyšlení. To je asi chvíle, kde můžete případně přerušit prezentaci a zamyslet se sami. Díváme se na to, jakým způsobem formovat vztah k přírodě u jiných, u dětí, u žáků, u studentů. Určitě může být důležité zamyslet se nad tím, co vlastně ovlivnilo váš vlastní vztah k přírodě, jaké to byly faktory, co tam vlastně hrálo pro vás roli. Určitě může být cenné zamyslet se nad tím, jak se podle vašeho názoru vztah k přírodě rozvíjí, jakou máte vlastní teorii toho, co ovlivňuje a formuje vztah lidí k přírodě. No a konečně i zamyšlení směrem k praxi, pokud působíte nebo pokud byste chtěli v budoucnu působit v téhle oblasti a chtěli posilovat vztah dětí k přírodě, jak byste to vlastně dělali? Jak byste to dělali v různém kontextu, pokud byste na to měli několik hodin, několik dní, anebo několik let? No a pokud jste se zamysleli, tak bych chtěl přidat k zamyšlení dva citáty, dvou osobností, které v našem kontextu považuji za velmi důležité. Tou první je David Sobel, autor americký spojený s místně zakotveným učením, ale autor, který vlastně se velmi intenzivně zabýval právě i tím, jakým způsobem propojovat děti s přírodou a vlastně motivovat děti k tomu, aby do přírody chodili rády. A ten druhý výrok je spojený s významnou americkou bioložkou a ekoložkou Rachel Carsonovou, kterou možná znáte z dějin environmentálního myšlení, protože ona se v 60. letech hodně zasloužila o vlastně počátky takového environmentálního vědomí a uvědomění nečekaných problémů, které můžou nastat v souvislosti s průmyslovým rozvojem. A mimo jiné to byla i osobnost, která se zabývala byť třeba pro ně okrajově, ale pro nás inspirativně způsobemi environmentální výchovou. Podíváme se nejprve na ten Davidův citát. Pokud chceme, aby si děti naučili starat o okolní svět, měli bychom jí dát čas na to, aby se dřív, než po nich budeme chtít, aby zachránili přírodu, naučili mít přírodu rády. Proč mám rád tenhle výrok? Myslím si, že velmi dobře ilustruje to, co je východiskem nejenom pro Davida Sobla, ale i vlastně pro další lidi, kteří se v téhle oblasti pohybují. Přesvědčení o tom, že velmi často v environmentální výchově vlastně se snažíme děti nebo konfrontujeme děti s problémy životního prostředí příliš brzy. Příliš brzy a o mnoho dříve, než vlastně ty děti jsou připraveny na to, aby často problémy, které jsou ohrožující a nebezpečné, dokázaly zpracovat a dokázaly potom na jejich základě třeba upravit své chování. A tím přirozeným východiskem k tomu, aby to děti dokázaly, tak podle Davida Sobla tak je začít tím, že u nich budujeme vztah k přírodě jako takový. Umožnit malým dětem, aby si prožili ten pocit objevování, radostného objevování, krásného světa dřív, než jim ukážeme ten jeho rub a ty stíny, které tam jsou. A i ten druhý citát od Rachel Carsonové mám velmi rád. Pokud chceme, aby si dítě uchovalo svůj smysl pro úžas, potřebuje společnost jednoho dospělého, s kterým bude přírodu sdílet. Myslím, že ten citát velmi dobře reaguje na
jinou představu, která se v praxi často objevuje, představu toho, že když chceme, aby děti se naučily mít rádi přírodu, tak stačí, když v ní budou. Představa je ten pouhý prožitek, je dost, že stačí. No a my vidíme z různých výzkumů, ve kterým se ještě vrátíme, později tomu tak není, a že ta role průvodce někoho dospělého, kdo vlastně děti jakoby zasvěcuje, zejména malé děti zasvěcuje do přírody a ukazuje jim její úžasnost a umožňuje jim zažít vlastně ty okamžiky té jedinečnosti, takže je nesmírně důležitá pro to, co ten prožitek kontaktu s přírodou pro děti znamená, pro to, jaký to pro ně má význam. Proč se zabývá environmentální výchova posilováním vztahu k přírodě, tak je, myslím si, celkem intuitivně zřejmé, přesto se pokusím stručně shrnout. Ty hlavní důvody jsou tři, tak jeden je právě takový ten intuitivní a tradiční. Vztah k přírodě představuje takovou tradiční součást kořenů environmentální výchovy. Vlastně už u těch úplných začátcích, které bychom spojovali s nature studies, tak se ve druhém plánu objevuje i to, že je důležité naučit se přírodu poznávat a prostřednictvím toho poznání mít rád. Jiné tradice a jiné směry potom ten vztah k přírodě akcentovaly a třeba mu dávali i vyšší, hlubší význam, větší váhu než třeba tomu poznání rozumovému. Tím druhým důvodem tak je určité přesvědčení nebo souvislost s hodnotovou orientací. Vztah k přírodě a hodnota ochrany přírody, propojení s přírodou, tak jsou určité univerzální hodnoty lidské, které platí napříč různými kulturami, alespoň podle kategorizace hodnot, teorie hodnot psychologa Salomona Schwarze. Pokud tedy posilujeme vztah k přírodě, tak vlastně pracujeme i s hodnotovou orientací našich žáků. No a konečně je tady i určitý instrumentální předpoklad, přesvědčení o tom, že existuje souvislost mezi vztahem k přírodě a mezi tendencí k odpovědnému environmentálnímu chování. Ten předpoklad byl ověřován v řadě výzkumů, ještě se k některým z nich dostaneme a v zásadě velmi stručně můžeme říct, že ho považujeme za oprávněný. To jeho ověřování probíhalo vlastně několika formami. Kvalitativní, cestou kvalitativních výzkumů i cestou výzkumů kvantitativních. S těmi kvalitativními je spojený například výzkum tzv. Významných životních zkušeností, kdy výzkumníci, třeba jako byla, jako je Louise Cholová, tak se dotazovali lidí, dospělých respondentů, aktivních v oblasti ochrany přírody, co je vlastně nasměrovalo na tu jejich dráhu, co je ovlivnilo nejvíc. No a vlastně tím nejsilnějším motivem, který se objevoval v výpovědích respondentů, tak byl ten, že to byla právě zkušenost, že to byl bezprostřední kontakt, opakovaný kontakt s přírodou, který zažívali, když byli malí, že hodně chodili do přírody a že sebou právě velmi často měli někoho, kdo jim pomáhal tu přírodu otevírat, nějakého dospělého průvodce, maminku, tatínka, babičku, dědečka, skautského vedoucího. Motiv vztahu k přírodě nebo environmental sensitivity tak se objevil i v takovém prvním významném modelu environmentálního chování, který v roce 1990 publikovali Harold Hungerford a Trudy Volková. Podle toho modelu tak vlastně vyšlo, že environmentální sensitivita, nebo tak, jak ji oni definovali jako empatická perspektiva k životnímu prostředí, tak významným způsobem souvisí s environmentálním chováním respondentů. Kdybych volně parafrázoval oba autory, tak pokud má jedinec, pokud má člověk silnou, vysokou míru environmentální sensitivity, tak prostě určité chování k přírodě si nedovolí, protože mu přijde prostě nesprávný. Nikdy třeba by si neumyl v přírodě auto někde v potoce. Na druhou stranu, jak autoři současně doplňují, tak environmentální sensitivita ještě neznamená záruku odpovědného chování ve všech oblastech. Můžeme mít třeba rádi přírodu a některé věci bychom v ní nedělali. Současně třeba už nemusíme řešit to, že přírodě obrovsky ubližujeme, pokud letíme na dovolenou někam na druhou stranu zeměkoule. No a třetí linie výzkumu ještě zmíním jako příklad ilustrační. Například výzkumnou práci Klase Schumachera a Montády, která upozornila to, že vztah k přírodě, tady zase oni používají pojem emoční afinita k přírodě, tak že tedy souvisí s environmentálním chováním. A to, co k tomu výzkumu doplnili, tak byly právě faktory, které tu afinitu posilují, které ji ovlivňují, a to byly jednak zkušenosti z přírody, z kontaktu s přírodou,
a jednak hodnotová orientace rodiny jako velmi silný faktor. No já jsem teď v tom minulém snímku zmínil řadu pojmů, senzitivita, afinita a další, a oni trošku odkazují na to, že téma vztahu k přírodě je tak trochu taková výzkumnická džungle, protože my na jednu stranu o vztahu k přírodě rádi mluvíme a připadá nám, že to je jasné, co to je, ale ve skutečnosti je to kategorie, která je nesmírně široká a která se v praxi rozpadá do řady dílčích konceptů, které spolu na jednu stranu se souvisí, na druhou stranu se úplně nepřekrývají. Já tady na snímku ukazuji takovou orientační, zjednodušenou a stejně jako všechny jiné kategorizace, trochu zkreslenou tedy kategorizaci. Když tedy mluvíme o výchově k přírodě, tak tím můžeme myslet několik různých věcí. Můžeme se odkazovat na určitou vnímanou hodnotu, tedy něco, co pro člověka je důležité. Tady můžeme se odkazovat na už zmíněného Salomona Schwarze, který tedy ochranu přírody nebo jednotu s přírodou chápal jako jednu z univerzálních hodnot. Můžeme se odvolávat na jiného autora Sterna, který rozlišoval mezi biocentrickou, antropocentrickou a egocentrickou hodnotou, kterou přisuzujeme přírodě. Tedy příroda ve všech těch třech případech je chápána jako hodnota, ale ta hodnota je buďto hodnotou sama o sobě, to znamená, považujeme přírodu za důležitou kvůli tomu, jaká prostě je, bez ohledu na to, jak si ji využíváme. Nebo můžeme přírodu chápat jako důležitou pro nás, to je ten antropocentrický význam hodnoty přírody pro lidstvo, anebo můžeme chápat hodnotu přírody důležitou pouze pro nás jako jedince, to je ten ekocentrický význam dávaný hodnotě přírody. Můžeme o vztahu k přírodě mluvit jako o určitém postoji. Tady zase můžu odkázat na několik prací, například německého psychologa Franze Bognera, který definoval několik různých typů postojů k přírodě. Ty postoje mohou souviset s důrazem, který dáváme a přesvědčení, který dáváme na ochranu přírody, to znamená, můžeme v různé míře být přesvědčeni o tom, že přírodu je třeba chránit. Můžeme v různé míře být přesvědčeni o tom, že přírodu je adekvátní využívat pro lidské zájmy. A můžeme, to je taková ta třetí linie, která se ještě u Bognera objevuje, být v různé míře přesvědčeni o tom, že přírodu je fajn oceňovat a prožívat v takovém tom smyslu, čikat ke květinám a pozorovat ptáky a další. Tady ty tři dimenze vlastně u Bognera tak se navzájem nevylučují, to znamená, můžu do nějaké míry souhlasit s tím, že přírodu je třeba chránit a současně můžu do nějaké míry souhlasit s tím, že je vlastně fajn využívat a užívat si. Jsou to tři různé dimenze, které nejsou ve vzájemně vylučujícím se vztahu. Třetí kategorie se mi trochu špatně označovala, protože v širokém slova smyslu, tak ve všech případech tady jde o určité vyjádření vztahu nebo empatické perspektivy k přírodě. Můžeme tady mluvit jednak o už zmíněném konceptu sensitivity, tedy té empatie k přírodě, jak o tom uvažoval Hungerford a Volková. Můžeme tady používat různé pojmy, jako zase už zmíněná environmentální afinita, nebo jako pojmy, které používali některé psychologové a další autoři, třeba jako Wilson a Keller, kteří mluvili o vrozené biofílii, či naopak biofobii, tedy vrozeném vztahování se k přírodě, anebo naopak zablokování se vůči přírodě. Můžeme tady zmínit pojem propojení, spojení s přírodou, takového pocitu, že jsme jedné krve, ty i já, že tak psal Kipling. A nebo samozřejmě můžeme mluvit o specifickém vztahu ke konkrétním zvířatům, rostlinám, konkrétním lokalitám. Takovým. No a ještě trochu jinou kategorií, tak byla kategorie zájmu a pociťované atraktivity. Můžeme pociťovat jako atraktivní přírodu jako destinaci pro naše výlety, můžeme považovat konkrétní lokalitu přírodní za atraktivní, že nás do nějaké míry táhnout nebo naopak odpuzovat. Můžeme mít zájem být přírodě, ale se třeba můžeme přírodu nějaké míry bát. Tak podstatné je, že tedy vztah k přírodě může znamenat různé věci a v důsledku tedy i z výzkumného hlediska je možné různě ověřovat. No a z hlediska metodického je možné je různým způsobem rozvíjet. A pojďme se podívat na to, jak vlastně vztah k přírodě vzniká, jak se vyvíjí. Mezi psychologi, kteří se zabývají tímto tématem, tak existují takové dva kmeny.
Ten první předpokládá, že vztah k přírodě je něco, co je do určité míry větší či menší míře do nás zakotveno geneticky. Něco tedy, s čím se rodíme. No a ten druhý předpokládá, že vztah k přírodě se vytváří primárně na základě toho, co se naučíme v průběhu života, ať už na základě přímých, zprostředkovaných zkušeností, anebo samozřejmě i nepřímo prostřednictvím vlivu, který na nás má kultura. Když se podíváme konkrétně, tak třeba mezi představitele toho prvního proudu, tak patří autoři třeba jako Edward Wilson nebo Stephen Keller, kteří přišli s konceptem biofilie, tedy teorie, že vztahování se k přírodě je v nás vrozeno. Ta teorie má různé interpretace, někdy se interpretuje tak, že biofilie skutečně znamená pozitivní vztah k přírodě. Keller, myslím, mluví pouze o vrozeném vztahování se k přírodě jako takovému. A v souvislosti s tím se často dávají příklady toho, že lidé napříč různými kulturami tak mají tendenci preferovat mít rádi určité druhy zvířat, a naopak třeba některá zvířata rádi nemají, preferují třeba určité typy krajin nad jinými. Známá je třeba teorie savany, podle které máme v sobě vrozenou tendenci preferovat krajinu takového toho savanovitého typu, to znamená krajinu, která je poměrně přehledná s nějakými orientačními body. A to na základě toho, že v dlouhém období vývoje člověka jako biologického druhu, tak to byla ta krajina, na kterou člověk byl zvyklý a která si připadala bezpečně, protože tam bylo minimální nebezpečí, že jo, přepadne třeba nějaký predátor, kterého by si nevšiml a který by ho ulovil. A na druhé straně tedy jsou autoři, kteří dávají veliký důraz na to, co se člověk naučí v průběhu života, ať už tedy prostřednictvím třeba právě environmentální výchovy nebo jiných vlastních nefacilitovaných zkušeností. Zmiňovali jsme tady práci Rachel Carsonové a citaci z její knihy Úžas přírody, smysl pro úžas, Sense of Wonder, v které vlastně popisovala důležitost takového toho primárního prožitku úžasu s hvězdnou oblohou a s mořem a se silnou, krásnou přírodou prožitku facilitovaného dospělým člověkem, který vlastně umožňoval tomu té zkušenosti, tomu zažívanému dát určitý význam. No a samozřejmě důležitou roli podle těchto autorů hraje i vlastně vliv kultury jako takové, vlastně vliv toho všeho, co k nám zprostředkovaně a často třeba pro dospělé neuvědomovaně přechází třeba prostřednictvím médií nebo prostřednictvím pohádek. Uvádím tady jako příklad známé pohádky paní Beatrice Potterové. Beatrice Potterová byla významná ochránkyně přírody a také mimo jiné autorka známých půvabných příběhů o králíčkovi Petrovi a té hodné rodině králíčku. A na druhé straně příběhů o zlém panu Lišákovi a zlém panu Jezevci a podobně. Což vlastně nás může vést k tomu, že možná, že do nějaké míry to, co nám připadá, že může být vrozená tendence preferovat některé druhy a naopak třeba nemít moc rádi nebo mít ostych strach z jiných, tak může ve skutečnosti být způsobeno právě tímto kulturním působením. Myslím si, že nelze říct, že existuje, že by tady byl nějaký konsensus o tom, že některý z těch dvou táborů má silnější evidenci nebo silnější argumentaci než ten druhý, a asi můžeme v rámci naší přednášky předpokládat, že vztah k přírodě vzniká v určité kombinaci, že pravděpodobně některé věci jsou nás vrozeny a další se potom rozvíjí v průběhu záměrného působení vlastních zkušeností a působení kultury. Můžeme ještě ilustrovat celou diskuzi na příkladě vztahu ke zvířatům a toho, co vlastně víme o tom, jak se vytváří a případně formuje náš vztah ke zvířatům. Řada autorů upozorňuje na to, že vlastně už od útlého dětství, od předškolního věku, tak děti začínají rozlišovat mezi oblíbenými a neoblíbenými zvířaty, že některých druhů se víc bojí, že některých druhů se štítí. Typicky třeba řada lidí má obavy z pavouků, má obavy z hadů nebo má obavy z velkých šelem.
Vidíme také, že tady existují zase už od velmi útlého věku genderové rozdíly, že často třeba ve vztahu k velkým šelmám, tak mají dívky větší obavy než chlapci. No a současně třeba to všechno jsou vlastně faktory, které by jakoby nahrávaly té genetické teorii a kde potom je možné argumentovat tím, proč tomu tak je, a nabízí se vysvětlení, že velké šelmy zkrátka vždycky by nebezpečné a že možná muži lovci tak měli k ním trochu jiný vztah a v tom vztahu třeba bylo trochu méně úzkostí než ženy, která vlastně měla na starosti děti a útočiště. Obdobně se třeba argumentuje tím, že strach z pavouků a z hadů tak souvisí s jejich jedovatostí a nebezpečím, které představují. Na druhé straně přetočíme se k té kulturní interpretaci a k tomu působení vlastně v průběhu života. Tak vidíme, že existují i rozdíly mezi jednotlivými regiony. Zvíře, které u některých druhů je málo oblíbené, tak může být třeba oblíbenější v jiném kulturním regionu. To platí třeba například ty pavouky. A platí to třeba například i u těch velkých šelem. V jedné studii, která porovnávala vztah k vlkům mezi slovenskými dětmi a tureckými dětmi, vlastně na stejné věkové kategorii, tak vyšlo, že turecké děti měly pozitivnější vztah k vlkům. I když vlastně jakoby geneticky by k tomu nebyl žádný důvod, interpretace je tedy v tomto případě vliv odlišných kulturních vzorců v Turecku, tak děti mohou být formovány jako tureckým národním eposem o hodném otci vlkovi, který v situaci, kdy bylo tureckému národu nejhůř, tak zachránil nějakého posledního člena vládnoucí rodiny a tak vlastně umožnil potom Turkům pokračovat dál a rozvíjet svůj národ, tedy vlk vlastně tady v pozitivní roli zachránce, pečovatele. No zatímco slovenské děti a stejně tak asi i české děti, tak jsou odkojeny červenou karkulkou, kde tedy vlk je zlotřilá šelma, která je nebezpečná, ohrožující a lstivá. A to může být právě příklad těch kulturních vzorců, které nás formují, aniž bychom si to vlastně uvědomili. Tak pokud se tak podržíme tedy toho, že pravděpodobně něco v nás je vrozené a my s tím tedy asi nemůžeme tolik hýbat, ale další část toho, co utváří náš vztah k přírodě, tak je skutečně utvářeno v průběhu našeho života, tak se můžeme přesunout k tomu, co vlastně tedy v rámci environmentální výchovy můžeme dělat. A zdá se, že jedna z těch věcí se nabízí. Zcela nepochybně se náš vztah k přírodě do nějaké míry utváří v závislosti na tom, jak moc s tou přírodou jsme v interakci, tedy jestli do ní chodíme nebo ne. Téma toho, jestli děti v poslední době chodí málo do přírody nebo dostačujícím způsobem, nebo jakkoliv případně tráví času u elektronických médií ve srovnání s časem, který tráví v přírodě, tak je téma velikých diskuzí v posledních letech a vlastně ještě dříve. Asi nejznámějším autorem, který upozornil na tento problém, tak je Richard Louv, který před 15 lety tak publikoval práci Poslední dítě v lesích, kde upozornil tak na to, že děti do přírody chodí mnohem méně, než to bylo obvyklé za minulých generací, že v důsledku děti můžou trpět tím, co on tady nazval deficit kontaktu s přírodou, který vlastně chápal jako svým způsobem druh onemocnění, které má nějaké další důsledky pro jejich vztah k přírodě, ale vlastně i pro jejich zdraví, fyzický i psychický vývoj. Autoři, kteří argumentují ve stejném duchu, tak často používají různé, vychází z různých výzkumných studií. Jedním z příkladů takových studií tak byla studie Pergamse a Zaradiče opakované, které doložily pokles návštěvnosti národních parcích ve Spojených státech v průběhu od 80. let do počátku 21. století. Které vlastně bylo dáváno do souvislosti s rozšířením výpočetní techniky. Tady vlastně vznikla taková teze, která se do dneška ověřuje, teze vlastně takového toho střetu na jedné straně digitálních médií a na druhé straně přírody. Je třeba říct, že celá ta diskuze není jednoznačná, protože pokud se podíváme na pozdější data třeba právě Spojených států, tak vidíme, že vlastně od počátku 20. století tak naopak zase došlo k oživení a k nárůstu zájmu o přírodu ze strany americké veřejnosti. Takže pakliže v 90. letech byl pokles, tak ta tendence zase zabrala opačný směr.
A vlastně analogicky v poslední době téměř všude ve Spojených státech, Evropě, v dalších regionech, tak vidíme, že návštěvnost přírodních oblastí významným způsobem roste, až vlastně do té míry, že se začíná stávat problémem pro správu chráněných oblastí, že se nakonec i v médiích objevují zprávy o tom, jak turisté zaplavují přírodní oblasti a že vlastně paradoxně bychom řekli, že to, co jsme usilovali v environmentální výchově, aby lidé měli rádi přírodu a měli o ní zájem, tak se možná s ním způsobem naplňuje a paradoxně přináší nové problémy. Jak je to s českými dětmi? A co o tom víme, jak je to s jejich pobytem venku a s jejich případným učením venku? Tak tady můžeme vycházet z reprezentativní studie Nadace Proměny z roku 2016, která se tady zabývala tím, kolik času venku děti tráví. Vyšlo tedy, že přibližně dvě hodiny denně tedy stráví venku, v různém venkovním prostředí a v průměru tedy dvojnásobek toho času tráví u médií, u počítačů a u mobilních telefonů. Naopak jsou to výsledky, které nabízí poměrně širokou interpretaci, co ty výsledky bohužel nenabízí, také retrospektiva, to znamená, my na základě těch dat nemůžeme říct, že by došlo k poklesu, protože to zatím nevíme v téhle chvíli. Určitě je zajímavým zjištěním ten kontrast mezi časem stráveným u médií versus časem stráveným venku. A zase nabízí se otázka, jestli atraktivita digitálních médií, tak je to příčinou toho, která děti jako odlákává, nebo jestli by ta čísla byla víceméně stejná, kdyby ta média ve hře nebyla, kdyby děti místo toho si četli doma knihy. Samozřejmě další otázka je, jestli ty dvě hodiny denně budeme považovat za problém, nebo ne, jestli to budeme považovat, že to je dostačující doba, anebo že to je doba příliš krátká. Současně víme, že z hlediska postojů dětí k přírodě a k ochraně životního prostředí, takže situace není zdaleka špatná. V průzkumech vychází, že žáci na základní škole vnímají ochranu přírody jako důležitou, vnímají přírodu jako atraktivní, uvádí, že jsou celkovně rádi a nesouhlasí s tím, že by se lidské zájmy měly nadřazovat přírodě, což samozřejmě nemusí souviset s tím, jestli do té přírody reálně ve značné míře chodí nebo nechodí. Může tady samozřejmě být nějaký rozdíl mezi deklarovanými postoji a mezi jejich samotným chováním. Víme tady i nějaké další věci, víme tady, že vztah dětí k přírodě takže bezesporu ovlivněný genderem a ovlivněný věkem. Jednak je tady určitý takový propad, takový skok, kdy zhruba od druhého stupně tak zájem dětí o přírodu začíná klesat a pak se zase začíná dostávat zpátky nahoru na třetím stupni. A jíme taky, že většinou vychází, že dívky mají silnější vztah k přírodě než chlapci. Jakým způsobem může kontakt dětí s přírodou posílit škola v prostředí formálního vzdělávání? Tak to je samozřejmě náročnější otázka, protože například už citovaná studie Hungerforda a Volkové o modelu odpovědného environmentálního chování, která vymezila, že environmentální senzitivita je jedním ze základních předpokladů chování, tak současně konstatovala, že senzitivita je na jedné straně tedy klíčový faktor, na druhé straně něčím, co vlastně školy moc ovlivnit nemohou, protože tu hlavní roli tady mají rodiče, předškolní vzdělávání a případně zájmové organizace. Na druhé straně školy bezesporu nějaké možnosti mají. Z několika průzkumů, které na českých školách proběhly, tak víme, že většina škol, celé 3/4 škol, tak disponují nějakou formou pozemku, zahrady nebo přírodní učebny, to znamená ta možnost využívání přírodního prostředí pro výuku tady je. Víme také, že poměrně běžné jsou pobytové akce, které školy organizují. Jakkoliv se může stát, že se jich nějaká část dětí z nejrůznějších důvodů, například sociálních, neúčastní. No a víme taky, že školy mají poměrně různou politiku ve vztahu k tomu, jak na svůj pozemek nebo na svého prostředí, venkovního prostředí, žáky pouštět, no, přestávka, jestli ta možnost nabízí. Víme, že to zhruba asi půl na půl, že zhruba polovina žáků
podle našich průzkumů, tak má možnost o přestávce zajít ven, zatímco zhruba polovina tu možnost nemá. Ty důvody jsou velmi pravděpodobně obava z bezpečnosti dětí. Když shrneme to, co víme z různých výzkumů o vztahu dětí k přírodě a o tom, jakým způsobem ji posilovat, tak určitě se zdá, že většina lidí má ráda přírodu. To znamená, není to tak, že by příroda byla chápaná především jako ošklivá nebo nebezpečná. Není tomu tak. Většina lidí k ní má pozitivní vztah a podporuje ochranu přírody. Na druhou stranu z toho nevyplývá, že se tak podle toho lidé musí chovat ve svém běžném chování, ani z toho nevyplývá, že do ní třeba musí kvůli tomu chodit častěji. Můžeme asi říct, že děti do přírody chodí spíš málo, jakkoliv tedy podporují ochranu, její ochranu a jakkoliv tedy jsou pozitivně naladěny směrem k důležitosti řešení environmentálních témat. Víme, že ve hře jsou rozdíly. Zmiňovali jsme, že dívky mají pravděpodobně přírodě bližší vztah, těsnější vztah než chlapci. A mluvili jsme tady o tom určitém zlomu v tom vývoji, kdy tady paradoxně malé děti mají přírodě blíž a více příroda zajímá. Takové to období mezi 5. a 12. rokem života, tak je z tohoto úhlu pohledu velmi důležité pro environmentální výchovu, protože to je doba, kdy děti jsou otevření přírodě a kdy mají zájem o aktivity v ní. A naopak zhruba od toho 11. a 12. roku, tak ten zájem o přírodu je nahrazen větším zájmem o sociální témata a potažmu se dostává trochu na druhou kolej. No a víme také, že samotná zkušenost s pobytu přírodou nestačí, že prima, když děti v přírodě jsou, ale že je k tomu potřeba ještě něco dalšího. Jednak nepochybně záleží na tom, jak ten kontakt s přírodou je opakovaný, jak je dlouhý. Velmi záleží na tom, jestli děti mají šanci prožít kontakt s přírodou, která se řídí tak nějak vlastními pravidly, taková, jaká je, nebo jestli mají možnost třeba jenom podívat se do zoologické zahrady nebo do nějakého parku, případně jestli v jejich kontaktu s přírodou převažuje, řekněme, kontakt symbolický, to znamená sledování filmů o přírodě. No a velmi záleží na tom, co ten kontakt s přírodou pro děti znamená, jestli je příroda pro ně, řekněme, čistě jako utilitárním prostředím, to znamená třeba kusem zeleně, který musí projít, nebo místem, v kterém si sice jako rádi hrají, ale vlastně je to pro ně jenom to prostředí jako takové, vlastně je to pro ně ta aktivita jenom tou hrou v přírodě, kým si třeba hrají fotbal někde na louce, anebo jestli ta zkušenost pro ně je něčím jiným, jestli je třeba takovou tou hrou s přírodou, tou interakcí, kdy zkoumám, kdy obdivuju, kdy ten můj modus kontaktu s přírodou je tedy třeba estetický nebo badatelský. No a konečně víme, že velmi důležitou roli právě v tom, jak děti ten kontakt s přírodou interpretují, tak vytváří další osoby, referenční osoby, osoby, které jsou důležité pro děti, jejich rodiče, jejich vedoucích, učitele a hodnoty, jaké ty referenční osoby zastávají. Jakým způsobem děti pro kontakt s přírodou namotivovat? Tady bych chtěl velmi doporučit a zmínit opět Davida Sobla, už citovaného, který se touto tematikou velmi zabýval. A David Sobel, tak zhruba na pomezí výzkumu a vlastně pozorování praxe, tak vypozoroval, že děti v tom kritickém období mezi 5. a 12. rokem, tedy tom období, kdy mají o přírodu největší zájem, tak že velmi dobře slyší na určité, co byl tomu říkal, designové principy, které pokud se objeví v aktivitách, které jim nabídneme, tak děti nalákají a mají šanci tedy je dostat do interakce s přírodním prostředím, s přírodou. Pojďme se na ně stručně podívat. Hodně dětí už někdy kolem toho 5. roku tak má potřebu najít si svého zvířecího spojence. Najít si zvíře, které mají rádi. Abych uvedl příklad, tak můj syn v věku 5 let, tak začala mít strašně rád lední medvědy. A popravdě nevím přesně, odkud se to v něm vzalo, protože lední medvěd není úplně zvíře, které by člověk mohl hladit, chovat doma a mít k němu jako opravdu těsný vztah. Ale lední medvěd se bezesporu stal jeho symbolickým průvodcem. Když byl na školce karneval, tak chtěli Josífek být za ledního medvěda, jak tady vidíme na fotce. Jeho vztah, jeho mimořádný vztah k medvědům, tak platí ještě stále, i když to už je o dost starší.
Tak to potřebu najít si svého zvířecího spojence samozřejmě můžeme využít ve výchově, můžeme dětem pomoct si takového spojence najít a můžeme vlastně jeho prostřednictvím rozvíjet empatii k dalším zvířatům a k přírodě jako takové. Děti mají rády mapy. Dalším principem, na který můžou slyšet, tak jsou aktivity, v kterých pracují s mapami, třeba vytváří vlastní mapy, rádi vytváří vlastní mapy, pracují s různými tajemnými mapami, nebo se s nimi učí pracovat s mapami běžnými. Třetí princip, myslím si velmi silný, tak je potřeba dětí v tomto věku najít si v přírodě nějaké své zvláštní mimořádné místo. Místo, které bude jenom jejich. Místo, kam budou moct chodit, třeba si sednout pod břízku, být tam chvíli sami, nebo připadat si, že tam jsou sami, trávit tam nějaký čas a vracet se tam. Ten motiv vlastního místa tak se objevuje v řadě metodických principů. Magické místo, solo a další. A tady tím jádrem vlastně pracovat tady s touto potřebou dětí. Potřebou, která vlastně někdy kolem toho 11. 12. roku mizí, respektive někdy se transformuje do místa, které potom třeba má nějaká klukovská parta nebo holčičí parta, kde se vlastně potom dohromady prolíná kontakt s tím místem, sociálními aktivitami. Tak na dobrodružství a tajemství. Bez zesporu je dalším principem, který děti láká a táhne. V případě dobrodružství samozřejmě nemusí znamenat nic, co by bylo skutečně nebezpečného. Dobrodružství pro děti může znamenat to, že jako dobrodružství prožívají docela malé věci, prozkoumávají jeskyni třeba, nebo přeskakují kameny v potoce. Cokoliv, co jim umožní zažívat ten pocit dobrodružství, cokoliv, v čem cítí nějaké tajemno, tak je láká. Potřeba vytváření si malých světů je, myslím si, povědomá každému, kdo viděl malé děti, jak si staví domečky v lese, nebo jak si třeba hrají na pískovišky a tam vlastně vytváří de facto určité malé vlastní interpretace kopie toho světa velikého. Opět se jedná o princip, s kterým můžeme pracovat v výchově a kdy můžeme dětem umožnit realizovat, naplnit tuhle potřebu prostřednictvím různých forem hry s přírodou. Na motiv lovu a hledání pokladů je další silný prostředek, který můžeme využít v řadě aktivit environmentální výchovy, ať už jde o velmi jako jednoduché a rozšířené postupy, jako je třeba hledání kašek a další. Učení venku má svoje tradici, svoje kořeny. Vlastně první iniciativy, které záměrně pracovaly s tím, že venkovní prostředí může být učebnou, v které je možné se posunout, naučit různé věci, posunout se osobnostně, tak se objevily v 19. století. První letní tábory se objevily v druhé polovině 19. století ve Spojených státech. A potom samozřejmě učení venku tradicí, která se rozvíjí v průběhu celého 20. století. U nás můžeme zmínit třeba experimentální venkovní školu v Praze, která se jmenovala Dětská farma, na kterou stojí autor známých příběhů z pravěku Eduard Storch. No a celá tradice propojování škol a přírody, tedy tradice škol v přírodě, tak se velmi rozšířila v Československu v druhé polovině 20. století. Do dneška se školy přírody samozřejmě realizují, probíhají na většině škol. Současně víme, že existuje určitá skupina dětí, která se jich neúčastní ze sociálních důvodů nebo z nějakých jiných důvodů a zůstává tedy mimo. A existuje samozřejmě i celá řada dalších projektů, jako třeba projekt Učíme se venku a další, které se snaží podporovat využití venkovního prostředí pro výuku. Zajímavý motiv, který se nám tady objevuje, stejně jako vlastně u celé tradice outdoor education, tak je vlastně to, co je tím hlavním cílem, tím vlastně hlavním důvodem, proč učení venku podporovat. Zda je to tedy primárně využití venkovního prostředí pro osobnostní rozvoj dětí, zda je to přesvědčení o účinnější výuce nejrůznějších předmětů ve venkovním prostředí, které tedy nabízí nějaké jiné možnosti, anebo zda je to posilování vztahu dětí k přírodě. Asi není sporu o to, že to je nějaká kombinace důvodů v většině případů, ale už zajímavější otázka je, co je tím akcentem, co je tím hlavním. Důležitou tradici propojování učení s venkovním prostředím tak tvoří i tradice lesních mateřských škol, tedy školek, kterých vlastně děti naprosto většinu času tráví ve venkovním prostředí, často tedy školek, které ani nemají nějakou budovu, nebo mají místo třeba jurtu nebo sroubek, anebo třeba jenom plachtu, když je opravdu špatné počasí, kde tedy děti naprosto většinu času, jak jsou venku a hrají si venku, s cílem
vlastně posílit vztah k přírodě a jejich osobnostní dovednosti na základě toho dlouhodobého opakovaného přímého kontaktu s přírodou. Je třeba říct, že navzdory rozšíření lesních mateřských škol, tak nemáme vlastně k dispozici zatím data, která by doložila skutečný efekt lesních mateřských škol na vztah dětí k přírodě, což je způsobené především komplikacemi se sběrem dat takhle malých dětí, takže tady pracujeme spíš předpoklady toho, že tomu tak je. To předpoklady na druhou stranu určitě mají svoji váhu. Lesní mateřské školy tak se rozvíjely ve Skandinávii a rozvíjely se hodně německy mluvících zemích od poloviny 20. století a v České republice existují tedy zhruba od počátku století 21. Existuje řada nejrůznějších volnočasových iniciativ, aktivit, které sází na motivaci dětí být venku, chodit ven a hrát si v přírodě, dělat nějaké aktivity v přírodě. Patří tam určitě aktivity typu občanská věda, propojující vlastně vědeckou komunitu s laickou veřejností a motivující veřejnost k tomu, aby hledala a vlastně podávala informace o výskytu třeba různých chráněných druhů v přírodním prostředí. Jsou to nejrůznější pátrací hry, v kterých cítíme ten motiv hledání pokladů, jako je třeba geocaching nebo jako je questing. V geocachingu tak účastníci hledají skryté schránky, cache podle GPS souřadnic v questu, potom jdou podle básniček, které jim vlastně dávají šifrovaně nápovědu, kudy mají jít a jakou cestou se mají udávat, aby došli k nějakému pokladu. A samozřejmě aktivity typu dobrovolné brigády na pomoc přírodě nebo nejrůznější kroužky pro ochránce přírody. Zase nabízí se trochu otázka efektu těchto aktivit. Opět se metodologicky obtížně zjišťuje, protože aktivity tohoto typu zpravidla jsou, tím, že jsou volnočasové a dobrovolné, tak zpravidla oslovují určitý segment veřejnosti, oslovují ty, kteří vlastně mají o přírodu zájem a chtějí si ho spíš udržet a posílit. Otázkou je, jaký by byl jejich dopad na skupinu, která zainteresovaná není. Ale bez ohledu na to, předpokládáme-li tedy, že jejich hlavní význam je v tom udržet a posílit stávající zájem o přírodu, tak do významné aktivity. Existují různé metodické přístupy, které se snaží posílit vztah zpravidla tedy dětí k přírodě prostřednictvím ucelených programů, ať už kratších nebo delších. Významným autorem v téhle oblasti je například Joseph Cornell, který nazhromáždil, sezbíral a vytvořil řadu krátkých aktivit na kontakt dětí s přírodou, na hledání různých objektů v přírodě, na dobrodružné aktivity v přírodě nebo na smyslový kontakt s přírodou. A současně Cornell na základě svých zkušeností tak vlastně navrhl i velmi jednoduchý metodický rámec, jak maximalizovat efekt těchto aktivit prostřednictvím jejich vhodného uspořádání do toho, čemu říká model plynulého učení, flow learning model, tedy metodiky předpokládající, že se ty aktivity v rámci jednoho celku, třeba trvajícího třeba 2 hodiny, rozdělí do 4 navazujících částí, tak aby odpovídaly přirozenému zájmu dětí. Na začátku je třeba aktivity, ty děti vlastně získáme pro ten kontakt s přírodou, dáme něco legračního, hledacího třeba, potom aktivity, v kterých se ty děti budou učit soustředit se na okolní přírodu, pak teprve aktivity předpokládající nějakou hlubší, emocionálnější, přímou zkušenost a na konci vlastně aktivity umožňující dětem sdílet to, co zažili, sdílet to jejich dobrodružství s jinými. Tak opět je samozřejmě otázka, stejně jako vždycky, jaký je konkrétní efekt a dopad této metodiky na posílení vztahu dětí k přírodě, ale v tomhle případě už můžeme vycházet z různých dílčích studií. Tak se například můžeme podívat na 2 obrázky, které vznikly v rámci evaluace 5denního programu, který byl inspirovaný Cornellovou metodikou plynulého učení. Program tedy byl pro malé děti a děti na začátku toho programu tak měly nakreslit obrázek, jaké to bylo, když byl naposledy venku a ten stejný úkol potom dostali na konci celého programu. No a tady vlastně na snímku můžeme vidět, jak se proměnil obrázek 7letého Artura, kdy na začátku před tím programem tak vlastně vidíme, že příroda
se dostala do pozadí pozornosti, v popředí taky sociální interakce. Tatínek s chlapečkem a vlastně přírody jako takové tam je velmi málo, je tam ještě tušená sociální aktivita, tak je tam sněhulák na konci. Zatímco vlastně po ukončení toho programu, tak sociální motivy z toho obrázku mizí, najednou příroda už není pozadím, ale stává se figurou, vidíme tam ptáčky na stromě, jak tam cvrlikají, dominuje tam interakce Artura s přírodou, už to není jenom hra v přírodě, je to hra s přírodou. Takže to můžeme vidět třeba jako takový, jako takovou nepřímou evidenci toho, jak vlastně trochu dlouhodobější uplatnění modelu plynulého učení, tak jak vlastně posílilo Arturovu vnímavost okolní přírody a vlastně pomohlo ho posunout z toho modu hry v přírodě k tomu, že příroda přestala být kulisou a stala se partnerem pro jeho hru. Procházky po zemi Rossovolk jsou vlastně jiným příkladem nějaké metodiky, která se snaží posílit zájem dětí o přírodu, posílit jejich schopnost vnímat přírodu a cítit se v nich dobře. Jedná se o metodu, která pochází ze součástí proudu, který se jmenuje Výchova o zemi, Earth Education. A opět se jedná o metodiku, která vlastně pomáhá uspořádat sérii dílčích aktivit, často zaměřených, zprava zaměřených na různé způsoby smyslového vnímání okolní přírody, na vnímání, třeba tady vidíme na jedné fotografii, vnímání vlastně toho, co je nahoře nad námi, tedy vlastně korun stromů, aktivita větrní tanečníci už tady byla zmíněna, aktivita zaměřená na pozorování pohybu v přírodě, aktivit zaměřených na vnímání hmatem nebo na vnímání různých perspektiv, kontrastů, línií v přírodě. No a ta metodika vlastně ukazuje, jak z toho všeho sestavit takové jednoplynulé dobrodružství, takovou krátkou cestu, kdy děti se na začátku ponoří a pak vlastně prochází souvislým sledem těch aktivit a vlastně se vynoří až třeba o hodinu a půl později o něco dál. Pobytové programy jsou vlastně dalším velikým prostředím, které můžeme rozvíjet vztah dětí k přírodě, pokud tady uvažujeme o té perspektivě už na několik hodin a několika dnů, co máme k dispozici. Pobytové programy, pokud se dobře připraví, tak mají obrovský potenciál v tom, že můžou skutečně posilovat vztah dětí k přírodě, můžou posilovat jejich environmentální postoje. Řada výzkumů po celém světě tak vlastně doložila pozitivní efekt pobytových programů, takto orientovaných na vztah dětí k přírodě a na jejich postoje. Výhoda pobytových programů také především v intenzitě zkušenosti, v intenzitě toho kontaktu, v možnosti ho vlastně facilitovat různým způsobem pomocí různých atraktivních metod, do kterých se můžou dostávat třeba ty designové principy Davida Sobla. Tady zase vidíme příklad programu Strážci země, kde vlastně cesta k přírodě utváří prostřednictvím kombinace aktivit, jedna který je zmíněných procházek po zemi, kde se vlastně ty děti učili vnímat okolní přírodu, potom motiv objevování, dobrodružství, motiv samoty, motiv toho místa, kterém tady byla řeč, a je samozřejmě i způsob rámování používaného v tom programu, vlastně ukazování té zkušenosti jako něčeho, co je významné, třeba s použitím různých rituálů a tak hraje a může hrát svůj význam pro posilování vztahu k přírodě. Pak tady máme celou řadu metodických postupů, které využívají přírodu jako prostředí pro primárně osobnostní rozvoj. Současně tedy programů, v kterých ta environmentální dimenze zpravidla je nějakým způsobem obsažená, ať už v silnější či slabší míře. No a programů, o kterých přirozeně můžeme diskutovat, jaká je role přírody, jestli se v nich příroda stává spíš tím soupeřem, strojem výzev, jako to předpokládá třeba Kudha, nebo jako to vlastně bývá typické v těch outdoorových směrech, že příroda generuje nějaké výzvy, je to divoká řeka, kterou musíme překonat, je to skála, kterou potřebujeme slézt nahoru, anebo s ní slanit dolů, anebo jestli se příroda stává spíš skutečně jako partnerem, jako někým, s kým se snažíme být v interakci, s kým se snažíme zacházet citlivě, tak abychom v ní nezanechali žádné stopy, jako třeba je akcent organizace NOLS v programu nenechávat za sebou žádné stopy Leave No Trace a vlastně celá ta metodika, která s tím souvisí a principy, které tady uvádím v pravém spodním rohu. V důsledku i různé výzkumy outdoorových programů tak přináší různé výsledky v
V některých výzkumech se ukazovalo, že outdoorové programy neovlivnily vztah respondentů, vztah účastníků k přírodě, v jiných ano. A tím rozdílem může být právě to, jakým způsobem v těch programech byla příroda rámovaná, jakým způsobem byla interpretovaná metodikou toho programu, lektory toho programu. Jestli tedy byla interpretovaná jako ten partner, někým, s kým se snažím být dohromady citlivým způsobem, anebo jako ten protivník, ten zdroj výzev. Způsob, jakým přírodu rámujeme v programu, může ovlivnit to, jakým způsobem ta příroda je vnímána potom těmi účastníky. A to je to, co může hrát právě významnou úlohu. No a dopad samozřejmě můžou mít i propracované větší praktické celky realizovatelné ve školním prostředí, pokud samozřejmě pracují i s možností využití propojení části školní výuky s pobytem venku, s pobytem v přírodním prostředí. Tady vidíme ilustrační příklad evaluace programu Les ve škole, realizované vzdělávacím centrem Tereza, předpokládajícím v rámci tohoto programu asi 8 hodin práce a z toho dva výjezdy do venkovního prostředí, a vidíme, že vlastně za takovou jako relativně krátkou dobu tak se podařilo zjistit určitý posun, pozitivní posun z hlediska snížení pocitu dětí, že les je potenciálně nebezpečné prostředí, v kterém jim třeba může hrozit nějaké nebezpečí. Takže je to jako jakoby ucelenější celky vlastně realizované ve školním prostředí, vlastně propojitelné s tím formálním vzdělávacím prostředím, tak můžou mít svůj význam. A nemůžu zapomenout samozřejmě řadu dalších forem posilování z toho přírodě, které akcentují spíše než ten přímý kontakt s přírodou, tak různé formy nepřímého vztahu, to znamená třeba vzdělávací programy, které nabízí třeba zoologické zahrady, nebo botanické zahrady, nebo akvária, anebo samozřejmě i na potenciální význam zprostředkovaného symbolického kontaktu s přírodou, to znamená na možný efekt různých filmů, knih, pohádek nebo vzdělávacích aplikací. Mluvili jsme o tom, že velmi pravděpodobně mnohem výraznější dopad má přímý kontakt s přírodou a že ten kontakt symbolický je tady v tom trochu takovou náhražkou a že jeho dopady nemusí být moc silné nebo může být spíš jako malé. Na druhou stranu můžeme najít i příklady toho, že dobře profesionálně zpracovaný dokument, třeba jako byla Modrá planeta Sira Davida Attenborougha, tak vlastně měla naměřený pozitivní dopad na environmentální chování diváků. Máme tady možná vidět příklad, že při dobrém zpracování tak je možné, že i symbolický kontakt s přírodou může do nějaké míry ovlivnit postoje diváků, vnímání environmentálních problémů, environmentální postoje. No a samozřejmě co je to téma zprostředkování symbolického kontaktu s přírodou, filmů, pohádek a dalších, tak otevírá řadu zajímavých otázek. Otázek toho, co vlastně v rámci environmentální výchovy ukazovat. Zdá se, že šťastnější cestou z hlediska dopadu, než soustředit se například v dokumentárních filmech na obrázky zdevastované přírody, tak je najít vhodnou kombinaci, která ukazuje přírodu na jedné straně jako krásnou a úžasnou, na druhé straně jako potenciálně ohroženou. Myslím si, že to je třeba právě vzorec, který byl velmi šťastně zvolený ve zmíněném dokumentu Modrá planeta. A nabízí se další otázka, jaký význam pobírají děti z nejrůznějších třeba animovaných filmů, typu třeba Wall-E a další, jestli to na ně působí, jakým způsobem vlastně čtou poselství, které v takových filmech je. A jakým způsobem taky na děti působí tendence používaná v pohádkách, kdy se zvířata antropomorfizují, kdy zvířata vlastně se nechovají jako zvířata, chovají se jako lidi, přisuzují se jim nějaké lidské vlastnosti, jestli to je vlastně ten okamžik, kdy od malička tedy kultura nastavuje určitý způsob vnímání třeba vlků jako proradných lumpů a králíčku jako těch hodných, a nebo jestli je to naopak legitimní způsob, který má vyvolat takový ten prvotní zájem dětí o zvířata. Můžeme shrnout na základě toho, co víme o formování z toho přírodě, že jsou určité postupy, kterých je dobré se vyvarovat, nebo na které je dobré si dát pozor, protože můžou být buď to problematické, anebo můžou být, řekněme, méně účinné než jiné.
O jednom jsme už trochu diskutovali, já vám říkám o včeličkách bez včeliček. Mám tím na mysli, že je dobré se v maximální míře snažit, že pokud program pojednává o nějakém přírodním fenoménu, třeba o včeličkách, tak je dobré, aby děti ty včeličky viděly v průběhu a nespokojili se s tím, že místo nich uvidí obrázky nebo nějakou jejich jinou symbolickou reprezentaci. Bavili jsme se o tom, že do určité míry ten symbolický kontakt může mít nějaký efekt, do určité míry možná může, záleží asi na kvalitě zpracování a hloubce prožitku. Přesto si myslím, že zejména v ekocentrech tak je důležité skutečně usilovat o to, aby děti viděly přírodu živou, aby k ní mohli, pokud je to možné, čichat, aby ji mohli pozorovat, aby ji mohli naslouchat, aby se pokud na maximální míře posiloval přímý kontakt. A ten prostor pro kontakt symbolický se používá jenom tehdy, když to opravdu jinak udělat nejde. Druhé téma, druhou věc, na kterou doporučuji si dát pozor, tak je záměna hry s přírodou, tedy toho facilitovaného procesu interakce dětí s přírodou, s hrou v přírodě. To znamená jenom s tím, když tedy děti jsou v přírodě, tak tam třeba hrajou fotbal, nebo mají nějaký povinný výlet z nějakého místa A do nějakého místa B a dalšího. Často je zatím předpoklad, že když to je venku, tak je to vždycky jako výchova, tak je to jasné, ne? Jsou venku, takže si posilují svůj vztah k přírodě. Viděli jsme, že tomu tak není, že záleží na dalších faktorech, že záleží i na té četnosti, na intenzitě, že hodně záleží na tom, jakým způsobem děti kontakt s přírodou interpretují, to znamená, tam je důležitá ta role toho průvodce, toho facilitátora. Může se stát, že děti budou hodně chodit ven, ale že stejně tu přírodu mít rádi nebudou, protože pro ně zůstane jenom tím prostředím, jenom tou tělocvičnou, jenom tím, že musí jít z toho místa A do místa B. No a konečně třetí věc, na kterou doporučuji dávat si pozor, tak je neujasnění si, jestli cílem našeho výchovného působení, tím hlavním, tak je osobnostní rozvoj dětí anebo posilování jejich vztahu k přírodě. Tohle téma je, řekl bych, obzvlášť záludné, protože oba ty cíle jsou samozřejmě legitimní a důležité. A v obou z nich můžeme vlastně použít velmi podobné prostředky, to znamená, v obou z nich můžeme být venku a využít kontaktu s přírodou, ale tím hlavním rozdílem je právě rámování té zkušenosti, té aktivity jako takové. Tady je třeba uvědomit si, je to takové to drsňáctví a heslo, co tě nezabije, to tě posílí. Tady jsou nějaké překážky, tak je překonej a snaž se, že jsou postupy, které na jednu stranu můžou do nějaké míry vést k tomu, že se skutečně jako osobnostně posunu a pak budu mít radost překonání té překážky. Na druhou stranu můžou mě taky negativně naladit vůči přírodě. Tady mám zejména třeba na mysli nejrůznější noční bojovky v přírodě, kde vlastně jako úplně jako jasně vidět, jak ta příroda je rámovaná, jako noční příroda je rámovaná jako nebezpečí, jako protivník, jako zdroj nějakých rizik, které musím zvládnout. Zdroj nebezpečí, které často ještě bývá posíleno tím, že lektoři nebo učitel nebo vedoucí na táborech, tak tam dělají strašidla, oběšence a další, ještě aby víc ty děti vyděsili. Jo. Důsledkem je, že děti zažijí silný prožitek kontaktu s noční přírodou, ale ten prožitek může být pro ně negativní a může naopak v nich posílit ten pocit, že vlastně noc je strašidelná, že to není místo, že noční příroda není příroda, do které by chtěla chodit. Myslím si, že je dobré, pokud tím cílem skutečně posilování vztahu k přírodě, tak ukazovat přírodu jinak, ne jako místo, které je strašidelné, ne jako zdroj překážek, ne jako něco, kde si musím posouvat svoji komfortní zónu někam dál a zapřít se a překonávat, ale jako skutečně prostředí, které je krásné, tajemné, atraktivní. Využít třeba zájmu dětí o noční dobrodružství tím, že se místo strašidelné bojovky jim v noci ukazuje krása, tajemství noční přírody jako místo, které je vlastně kouzelné, pohádkové, dobrodružné, přitom není nutně spojováno se strachem a s nebezpečím. Pokud budete mít čas, můžete se podívat na procvičení, na anotace dvou krátkých programů environmentální výchovy, oba mají reálné kořeny, oba jsem jenom malinko upravil a neuvádím samozřejmě pravé názvy těch programů ani organizace, které za nimi jsou a můžete zkusit analyzovat, jaké problematické postupy je v nich možné najít. V obou vlastně najdeme, v obou případech vlastně se jedná o program, který nedodržuje nebo který porušuje některé z těch zásad, o kterých jsme se tady bavili.
používá nějaké postupy, které jsou málo účinné nebo které třeba můžou být něčím trochu riskantní. Začali jsme přednášku otázkami, můžeme jí otázkami a podněty i skončit. Určitě může být přínosné zamyslet se nad tím, který z těch metodických přístupů vás oslovil nejvíc a kterému případně byste se chtěli věnovat. Určitě bylo zajímavé podívat se na to, jestli nějaká část přednášky vás překvapila nebo třeba odporovala vašim přesvědčením, zvyklostem, názorům, co vás samozřejmě zajímalo, co byste si chtěli vzít do vaší budoucí praxe nebo současné praxe. A otázka širší na zamyšlení může se vlastně nakonec týkat kterékoliv části přednášky, ale může být třeba zaměřena na úvahu od vztahu mezi přímým kontaktem s přírodou a symbolickým, zamyšlení se nad tím, kdy může být oprávněné nahradit přímý kontakt symbolickým, pokusit se dohledat evidenci k této otázce. Pokud vás téma zajímalo, tak tady uvádím příklady na základní literaturu. Literatury je samozřejmě mnohem víc zajímavé, takže tituly uvedené tady uvádím pouze jako takové vstupní, inspirující čtení. A to je k této přednášce všechno. Děkuji za pozornost.